Čau! Dneska tady mám něco, z čeho já osobně mám opravdu velkou radost. Protože tohle speciální limitka spalněny Bruchladych, exkluzivně stočená pro alkohol.cz. Takže pro mě velká událost a velká čest, že můžu chutnat a bejt u toho, kdy v Čechách pouštíme ven tuhle tu nádheru. Jak už jsem říkal, je to whisky spalněny Bruchladych, samozřejmě single malt, ikonická, to snad nemusím představit, ikonická palírna z Islay, známá i pro své kouřovky. Tohle je whisky z nenakouřeného sladu, je to whisky z organického sladu a byla destilována v roce 2012. 11 let potom zrála v sudu, kde předtím zrálo víno z oblasti Rony, červený francouzský, a to se do té whisky krásně, krásně propsalo. Stáčená byla samozřejmě v sudový síle 60,8%, celkem se na trh dostala pouze 276 lahví, takže opravdu limitovaná záležitost. A letos v květnu 2023 byla tahle královská stočená. No a dneska už ji tady mám v ruce. Vidíte, že už jsem ji trošku nachutnal. No pojďme se na ní podívat znova. Tohle to neumrzí. Takže, dámy a pánové, krásný single cask z jednoho jediného sudu. Jdeme na to. Ta whisky je hodně plná a opravdu mám pocit, že už v té vůni se opravdu nezapře to červené víno. Já na první dobrou jsem tam vždycky měl trošičku dřevo, pak takový červený bobulový ovoce, zároveň je tam taková sladkost, lehce koření. Pojďme se napít. To je prostě bomba. To je smršť chutí tý puse. Opravdu strašně plná, bohatá whisky, hodně intenzivní. Rozhodně. Rozvaření ovoce, možná až taková marmeláda, malinová. Lesní ovoce. Postupem času se tam objevuje i taková sladkost, 100% mléčná čokoláda, pražený oříšky, opravdu krásná, možná bych skoro až řekl desertní whisky, opravdu to nádhera, ale ne nějak přehnaně sladký, prostě krásný, intenzivní, plný, nutí k dalšímu napití. Prostě tohleto, já mám s tou opravdu radost, že to je takhle dobrý a můžu 100% doporučit. Takže Bruchladych, speciální stáčení pro alkohol.cz, wow! Slánče,